Dnes se nám nějak tak rozpršelo, ale nám to nevadí a my se vydáváme za houbami do smrkových lesů, přímo nejvíce za Pelízovkou Smrkovou. A u toho videa vás všechny rádi vítáme. Podíváme se dnes, jestli něco ještě najdeme. Už jsme tady několik těch penízovek smrkových našli. A nás budou dnes zajímat hlavně místa, kde je hodně šišek, protože tyto penízovky rostou hlavně ze šišek. Pojďme se teď podívat, jak už nám to roste, protože teprve nám přijde, že začínají, ale možná už něco většího taky najdeme. Před námi je jedna z těch vzácnějších jarních hub a je to přímo oranžovka vřetenový trusa. Je to teda houba vzácnější, vyrůstá vždy poblíž trusu zvěře a je to krásná oranžová, ale velmi drobná houba, protože je poměrně i snadno přehlížena, i když je takto právě typická tou zářící barvou, kterou může na sebe lákat pozornost, ale přitom opravdu to jsou houby, které jsou možná tak 2-3 mm velké, občas možná 5 mm, ale tyto jsou opravdu velmi malé. Nejdříve, když začínají vyrůstat, jsou to takové uzavřené jakože mističky, ty se pak později otevírají a vytvářejí takové ploše rozložené opravdu velmi malé útvary. Každopádně má ráda právě takové smíšené lesy, kde je i trochu smrku, takže narazili jsme teď na vzácnější houbu. Myslím, že je označena jako VU, to znamená zranitelný druh, takže krásná houba. Než se ale pustíme do těch hub, které jsou jedlé a zajímají nás dnes nejvíce, což je penízovka smrková, tak si ještě tady ukážeme jednu velmi zajímavou houbu, která roste tak nějak už od března. Letos se už ukazovala určitě v únoru, protože už je trochu vzrostlejší. A je to, kalichovka zvonečková, ano, kalichovka zvonečková. Nejedlá houba, která roste z mrtvých pařezů, nebo kmenu, ale já jsem ji teda ještě nikdy jinde než na pařezu nenašel. A je to kalichovka zvonečková, která vytváří poměrně malé plonice. Je právě takto taky zářivě oranžová, žlutá, ale může být taková trochu dohnědá. Opravdu jsou to houby velmi malé a vyrůstají v velmi početných skupinách. Na pařezech jehličnanů hlavně, teda hlavně na pařezech smrkových a borových. Můžeme ji nacházet i po celý rok v těch teplejších měsících a když ještě toho moc neroste, tak může nás krásně takto potěšit. Tak, tady máme jednu úplně maličkou penízovku smrkovou. Posnažíme se ještě najít i nějakou další. Jelikož to je opravdu malá, to se ještě do košíku ještě se vůbec nehodí. Vždycky rostou minimálně někde poblíž nějaké smrkové šišky. Nebo můžou vyrůstat i zdánlivě ze země. Každopádně, když rostou ze země, tak tam musí být pod zemí ukrytá nějaká šiška. Tato je opravdu maličká, posnažíme se najít ještě nějaké větší. Teď máme tady už konečně jako i větší penízovku smrkovou. Je tady jen jedna, asi. Možná tak jsou pak i menší. A my si ji už vezmeme. Bereme ji střeněm, aby nám nepřepadla přes košík. Ale jinak ty třeně se pak moc jako nejí. Vedle se nám ukázaly dvě poměrně už větší penízovky smrkové, takže si je teď vezmeme nějak. Takže opět by tam mělo být někde nějaké šišky by tam někde měly být na spodu. Takže penízovky smrkové. Teď se mojí sestře podařilo najít nějaké lepší místo na ty penízovky konečně, protože opravdu jsme nacházeli pouze, kde bylo jich jen pár nebo jen nějaké maličké. A jinak jsou to houby, které mají ten klobouček poměrně takový plackatý, jo. Takže i takový hnědý, ale občas mají takový právě světlejší. Když vyrostou asi velmi rychle. Tady, když nám teď trochu zapršelo,
tak ten klobouček má pěkně světlý i lesklý. Takže krásně na sebe láká pozornost. Další dvě, které se hodí ke sběru. Teď jsou tady takové větší. Oni můžou dorůstat, ten klobouk můžou mít i 4 cm široký. Často právě tyto penězovky dokážou obrůstat celou šišku a rostou z celkově ponořených nebo alespoň částečně ponořených šišek. Zde je právě částečně tato šiška ponořená. Ony právě vyrůstají jakoby ze spodu a asi jen stěží můžeme narazit na ně, že by vyrůstaly někde tak zhora. Tady máme takové ještě velmi začínající, ale jsem se zvědavý, jestli oni pak dokážou dorůst takových těch velkých rozměrů, nebo zůstanou už takové malé, protože když narazíme na ty velké, tak mi přijde, že jich je z té šišky jen několik těch velkých a ten zbytek je právě takto malých. Tady máme trochu jinou houbu, která roste taky ze šišek, kdežto tady to ani není tak vidět, že by rostla z nějaké šišky, ale tam opravdu někde musí nějaká šiška být, nebo minimálně nějaký zbytek šišky. A je to helmovka šiškomilná, což je nejedlá houba, rostoucí právě v tom období, kdy roste penízovka smrková. Možná trochu později, ale teď nám vyrůstají v stejnou dobu. A je to teda houba nejedlá, roste trochu vzácněji než penízovka smrková, ale v posledních letech mi přijde, že taky strašně moc roste, možná i skoro stejně jak penízovka smrková. Je taková trochu možná mohutnější a nejdůležitější rozdíl, který asi jen tak neuvidíme, bude určitě pach. Tato opravdu trochu smrdí, takže ta vůně je taková nepříjemná, kdežto penízovka smrková má vůni teda úplně mírnou. Takže tato helmovka šiškomilná nevoní vůbec krásně. Někdy dokážeme narazit na místo, kde se ty penízovky tváří úplně dobře. Třeba tady. Tam to takto schované, v poměrně suchu, si tam tak krásně hoví v tom jehličí a mechu, mezi smrky. Je to opravdu velmi krásné. Ale jinak penízovka smrková je použitelná taky, protože je jedlá. Můžeme ji použít do omáček, můžeme ji použít do polévky. Takže opravdu, sice se to nějakou tu dobu sbírá, ale když se už toho trochu nazbírá, tak si můžeme na ní krásně pochutnat, protože chuťově taky není úplně špatná. Ještě si teď porovnáme tyto dva druhy hub, rostoucí ze šišek. Můžeme právě na oba tyto druhy narazit klidně i na jedné šišce, kdy můžou vyrůstat i penízovky smrkové, i helmovky šiškomilné z jedné jiné smrkové šišky. No, tak tady už ten rozdíl možná je trochu patrný. Nalevo je penízovka smrková, napravo zase helmovka šiškomilná. Opravdu, ty helmovky šiškomilné jsou trochu takové robustnější. Můžeme vidět, že helmovky šiškomilné, ten klobouk mají takový zašpičatělý, kdežto penízovky smrkové ho mají takový rozložený, plochy s mírným hrbolkem. Často ty helmovky šiškomilné, které jsou napravo, mají třeň kořenující a takový ochmířený. Penízovky smrkové taky mají třeň kořenující, také dále, když se podíváme na ten třeň, tak se liší barvou třeně. Helmovky šiškomilné mají třeň našedlý a penízovky smrkové mají takový nažloutlý, takový naoranžovělý jakoby. Podle klobouku je určitě můžeme zaměnit, protože ta barva je skoro stejná. Jinak určitě vůni se taky dá dobře rozlišit.